Celý svět hovoří o záchraně lesů, ale stále se nic moc neděje. Čeká se na povolení úřadu, čeká se na přidělení dotací a proto se ten proces bude ještě dlouho táhnout. Proto si myslím, že nakonec budou muset les zachránit děti z mateřské školky. A stačí k tomu v podstatě jenom osvojení několika málo principů. Z nich ten první se jmenuje koncept nebo princip mateřského stromu. Při procházce lesem si najděte svůj milý strom, strom, který byste rádi rozmnožili. Já mám třeba rád duby, proto se u jednoho tady zastavíme a trošku u něj popřemýšlíme. Stromy mají obrovskou plodící schopnost. Třeba jeden takovýhle dub je schopen schodit na podzim tisíce semen. Totiž jeden takovýhle strom by byl schopen dát život tisícům podobných. Jeden takovýhle strom by byl schopen za jeden jediný rok vysadit celý les, kdyby to ale nemělo jeden háček. Jeden strom by byl skutečně schopen za jediný rok stvořit celý les. Ale má problém v tom, že strom seje, nikoli sází. Pro jistotu ještě jednou. Strom seje, nikoli sází. Proto většina jeho biologického materiálu dopadne na zem, kde se neujme, kde schnije, promrzne, proskne, či se žere zvěř. A přitom by stačilo fakt málo. Přitom by stačilo dostat tenhle biologický materiál jenom pár centimetrů pod zem, přimáčknout a strom by se ujal a byl by z něho velikán budoucnosti. A zde začíná naše role. To znamená, stačí v době semenného spadu, v době vegetační plodnosti jít po lese a pomáhat semínkům pod zem. Vím, že to zní jednoduše, ale právě proto to zopakuji. Stromy sejí, ale člověk sází. Proto lesy zachrání nikoli úředník, ale ten, který chodí po lese, zná semenný kalendář a pomáhá semínkům pod zem. V praxi stačí otevřené oči a ohnutá záda. Oči vám řeknou, kdy strom opadá, a záda, kolikrát je ohnete, tolik života zasadíte. K tomuto stromu jsem přišel minulý říjen. Pod ním se válely tisíce opadaných rozesetý žaludů. Neměl jsem ani motičku. Vzal jsem ostrý klacík, 50krát se ohnul a udělal okolo stromu 50 jamek. Do každé jsem vložil 3 žaludy, protože se říká 2 pro přírodu, 1 pro úrodu. Celé mi to zabralo 20 minut. A dnes vidím zde víc jak 20 zelených dětí, z nich se několik dožije dospělosti. Dnes mám takových mateřských stromů víc jak 12 a přibývají stále další a další. A nejde jenom o duby. Jsou to buky, jsou to jeřabiny, jsou to ořešáky, jabloně. Na tom nezáleží. To důležité je, že minulý rok jsem tady byl sám. Letos se ke mně přidalo víc jak 400 přátel. A příští rok možná se tady potkáme i s vámi.